Vážení spoluobčané, milí přátelé, vítejte u vysílání dalšího dílu Zeptejte se na radnici. I dnes vám přináším nové aktuální informace ohledně opatření v souvislosti s koronavirem a samozřejmě mám i spoustu vašich dotazů, na které velmi rád odpovím. Z hlediska aktuálního stavu, to znamená dnes ke 13. hodině, musím konstatovat, že na území okresu Třebíč je stále 31 pozitivně testovaných, na území města Třebíče je to číslo stále 5 nakažených. Myslím si, že se držíme velmi dobře a pevně věřím, že nám to vydrží i do budoucna. Je to záležitost našeho ohleduplného chování a já pevně věřím, že v něm všichni budeme pokračovat. Z hlediska opatření, vláda přepracovala svůj harmonogram jak časový, tak i z hlediska jednotlivých opatření, která budou uvolňována. My jsme na to reagovali, na našich webových stránkách najdete aktuální harmonogram, kde je detailní rozpis toho, kde, kdy, jaké provozovny budou otvírat, kdy mají povoleno provozovat svoji živnost a věci s tím spojené. Toto je aktuálně platné v rámci stávajícího stavu v České republice. Vedle toho jsme vypracovali ještě jeden harmonogram, který se týká uvolňování v konkrétních institucích, organizacích právě na území města Třebíče. Využijte našich webových stránek, jsou tam detailní informace. Samozřejmě vše je závislé na aktuálním vývoji pandemie v rámci celé České republiky. Informace, které zde mám dál. Mateřské školy na území města Třebíče aktuálně navštěvuje téměř 100 dětí, to znamená, život se vrací postupně do předcházejících kolejí a my jsme velmi rádi, že mateřské školy zůstaly otevřeny, protože je využila spousta rodičů, kteří byli nuceni chodit do práce a my jsme je nechali otevřeny pouze za jednoho nejdůležitějšího opatření a to, že zde bylo naprosto bezpečné hygienické prostředí a v tom budeme pokračovat i nadále. Jeden z aktuálních dotazů od vás je, jak je to s rouškami u dětí v mateřských školách. Existuje doporučení Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, které říká, že by děti v mateřských školách měly mít celodenně roušky. Ale je to pouze doporučení. Záleží na tom, jak k tomu, která organizace přistoupí. Já řeknu svůj osobní pohled na věc, který budu na zítřejším jednání s řediteli škol a školských zařízení v Třebíči prosazovat. A ten můj pohled je takový, že děti, pokud jsou ve třídě a jsou spolu pohromadě, to znamená, mají tam svačinu, jí tam a potom vykonávají nějaké činnosti, není důvod, aby ty roušky měly. Měli by je používat ve společenských prostorách, kde se setkávají i s jinými, třeba provozními zaměstnanci školky a samozřejmě při venkovních vycházkách, ale při vnitřním pobytu si myslím, že je to zbytečné. Uvidíme zítra, tak to budu předstupovat před ředitelky mateřských škol, abychom se sjednotili na nějakém postupu. Doporučení ministerstva je stále totéž a sice roušky nosit celodenně. Co se týče základních škol, blíží se doba nástupu dětí prvního stupně do základních škol. Využiju zítřejší schůzky k tomu, abychom si s řediteli nastínili nějaký jednotný postup toho, jak by byla organizována výuka v našich základních školách. Městská hromadná doprava by od 4. května, to znamená od příštího pondělí, měla dál pokračovat v prázdninovém režimu, pouze s tím, že už nebude bezplatná, bude nástup předními dveřmi, vrátí se to zpět do předchozího režimu a bude samozřejmě možná jen s platnou jízdenkou. Parkování v Třebíči je stále bezplatné, čekáme na rozhodnutí vlády právě v této oblasti. Pokud i zde se ta rovina změní, navrátíme se k původnímu stavu a začnou fungovat parkovací automaty. Z hlediska dalších vašich dotazů, je tady dotaz na pálení čarodějnic. Ano, čarodějnice se nám přiblížily, vy jste určitě ve sdělovacích prostředcích zaznamenali informaci o tom, že je možno se scházet na čarodějnice, dodržovat bezpečnostní hygienický odstup a všechna opatření, tak jak aktuálně jsou platná. Na druhou stranu je potřeba připomenout, že na území kraje Vysočina je zákaz rozdělávání ohňů a platí to i na čarodějnice. Prosím, hasiči nás velmi žádají o to, abychom toto akcentovali, protože požárů v posledním suchém období velmi přibývá. Další dotaz, který zde jel,
Co je to za chodníčky budované na kruhových objezdech? Prosím, nejedná se o chodníčky. Kruhové objezdy jsou upraveny tak, aby připomínaly motiv rozety v bazilice, a ty takzvané chodníčky vymezují prostor, mezi kterým vyrostou okrasné květiny, které potom dozdobí celý ten kruhový objezd. V žádném případě se nejedná o chodníčky. Další dotaz se týká sportovního okruhu Bažantnice. Proč se musí kácet kvůli okruhu vzrostlé stromy? Tak tady bych chtěl ubezpečit, že stromy, které jsou káceny, ať už se jednalo na hrázi rybníka Zámiš, tam se jednalo o topoly ve špatném stavu, které byly určeny ke skácení. A pokud ta cesta, ten okruh vede někde v lese, tak ta trasa byla upravována tak, aby padly především stromy, které jsou suché, staré, anebo napadené kůrovcem. V žádném případě nekácíme stromy, které by byly zdravé a v plném růstu. Další dotaz, který se zde objevil od vás, je velmi nevhodně se chovající bezdomovec u Alberta na ulici Kapitána Jaroše. Musím říct, že bezdomovectví v Třebíči není tak velkým problémem jako v jiných městech. My aktuálně evidujeme kolem 10 lidí, kteří se potulují po ulicích, přespávají takzvaně venku, z nichž na noc 3-4 jsou skutečně venku, zbytek nějakou svoji ubytovnu, kde přespává, má. Jsou s nimi problémy v tom smyslu, že někteří na veřejných prostranstvích se chovají tak, jak nemají. Městská policie na to vždy reaguje. Nicméně my nemáme v rukou žádný nástroj, kam bychom je eliminovali, kde bychom je zavřeli. To zkrátka není možné. Pokud něco podobného uvidíte, kontaktujte městskou policii. Ona v rámci svých pravomocí okamžitě zasáhne. Tak, vážení přátelé, doba se rozvolňuje, my se pomalu vracíme k předchozímu stylu a rytmu života. Já vás všechny a nás poprosím a vyzvu k tomu. Před 14 dny jsme mluvili o tom, že se začneme na svět dívat trošičku jinak. Probudila se u nás obrovská míra solidarity, sounáležitosti. Říkali jsme, že přehodnotíme náš konzumní způsob života a budeme na všechno koukat jinak. Teď se pomalu vracíme k normálu. Vzpomeňme si na to, buďme nadále ohleduplní, používejme zdravý selský rozum. Aktuální situaci není třeba podceňovat, ještě nemáme vyhráno. Na druhou stranu není důvod ji přeceňovat. Používejme zdravý selský rozum a já jsem přesvědčen o tom, že tuto krizovou situaci zvládneme. Děkuji vám za pozornost a pěkné odpoledne.